Tak, dobrý den. My bychom si dneska měli říct takový stručný úvod do problematiky kalkulace, což je věc jednak, myslím si, docela důležitá a taky snad i docela zajímavá. Nebudem to zdržovat, pojďme se na to podívat, co nás čeká, co nás nemine. Výsledkem toho dnešního povídání by mělo být to, že bychom měli být schopni spočítat nějakou úplně jednoduchou kalkulaci a na to pak budeme dál navazovat. Takže jdem na to. Takže nejdříve by asi tady mělo zaznít, co to vlastně vůbec ta kalkulace je, abychom to nějakým způsobem dokázali charakterizovat, zaškatulkovat a tak dále. Tak, kalkulace se obvykle chápe jako součást něčeho, čemu se říká manažerské účetnictví. S tímhle pojmem jsme se tu ještě nesetkali, takže možná by bylo vhodné ho stručně jak představit. Úkolem toho manažerského účetnictví, když to řeknu velice obecně, je v podstatě sledovat a vyhodnocovat události, samozřejmě ty ekonomické události, ke kterým dochází uvnitř podniku. A tím se tedy manažerské účetnictví liší od toho, co známe víc a s čím jsme se zatím více seznámili, neboli s tím od toho účetnictví finančního, protože cílem finančního účetnictví je sledovat vztahy podniku a okolí, účtovat o vztazích podniku a jeho okolí, zatímco tady to manažerské účetnictví se zabývá, jak už jsem říkal, jak tady vidíte, těmi událostmi uvnitř toho podniku. Hlavním úkolem té kalkulace potom samotné kalkulace je stanovení nákladů na něco, čemu se říká kalkulační jednice a o čem budeme hned dál mluvit. Kromě těch vlastně úkolů dalších nějakých spočívá význam kalkulace také v tom, že vlastně poskytuje informace právě tomu finančnímu účetnictví o ceně zásob vlastní výroby, když to nedělá kalkulace sama, ale ve spolupráci s nějakými dalšími složkami toho manažerského účetnictví. My ale dneska budeme mluvit v podstatě jenom o té kalkulaci. Pojďme dál. Další věc, která by měla být představena dopředu, je pojem kalkulační jednice. To je poměrně dost významný pojem. Je to taková jakoby zkratka, takový výraz všezahrnující. A je důležitý, protože, jak už jsem říkal, ta kalkulace se sestavuje právě na tu kalkulační jednici. Kalkulační jednicí tedy zpravidla rozumíme nějakou základní jednotku výkonu podniku, čili toho, co podnik jaksi produkuje. My si sice budeme kalkulaci nejčastěji představovat jako nějaký kus výrobku, ale ona to může být třeba také hodina poskytnuté služby, pokud jsme firma zabývající se poskytováním nějakých služeb, nebo třeba kilometr poskytnuté přepravní nebo dopravní služby, nebo prostě nějaká jiná měnná jednotka, litr, metr a tak dále. Takže ta kalkulace je skutečně něco jaksi elementárního, něco, co ten podnik tedy produkuje. A je to tedy ta produkce buď podle plánu, čili co hodláme vyprodukovat, poskytnout za služby a tak dále, anebo co jsme skutečně vyprodukovali, vyrobili, dejme tomu. Pro lepší představu budeme dál předpokládat spíš jakoby kalkulaci výroby, čili nějakého výrobku, ale je potřeba si to představit na v podstatě jakémkoliv výstupu té podnikové činnosti, čili podnik nemusí jenom vyrábět, jak už jsem říkal, on může také poskytovat nějaké služby, poskytovat třeba nějaké poradenské služby, něco pronajímat, přepravovat něco a tak dále. A na tu jednotku toho svého, řekněme, výkonu bude potom sestavovat tu kalkulaci a právě tou jednotkou výkonu je tedy ta kalkulační jednice. Čili už jenom z tohohle toho základního vysvětlení vidíte, že ten pojem je takový skutečně všeobjímající a nahrazující všechno možné, co si jenom můžeme v té činnosti podniku představit. Pojďme dál. Další věc, kterou je potřeba mít na paměti, jsou druhy kalkulací. Protože máme v zásadě dva základní druhy kalkulací a ty kalkulace se od sebe liší dost významně, především tím, nebo to je to základní členění, základní hledisko, kdy se taková kalkulace sestavuje. Čili máme takzvanou předběžnou kalkulaci, u ní je důležité, že ona se sestavuje před zahájením výroby, čili ještě než do toho vůbec pustíme do nějaké výroby, tak si sestavíme kalkulaci, abychom zkrátka dobře věděli, kolik nás to bude stát
abychom to předem věděli, abychom nešli do nějaké akce výroby, tedy řekněme, která bude zbytečně drahá, třeba bychom s tím výrobkem nebyli schopni ani konkurovat na trhu, když ho konkurence prodává třeba levněji, než my ho budeme schopni vyrobit. Takže to je předběžná kalkulace, kterou se sestavujeme před zahájením výroby, a ta předběžná kalkulace vychází tedy z nějaké předběžné, předpokládané, no zkrátka dobře kalkulované výše nákladů, čili ne podle skutečnosti, nebo aspoň ne podle té skutečnosti, která se váže na tu konkrétní zamýšlenou výrobu. My samozřejmě můžeme vzít jako podklad pro předběžnou kalkulaci třeba nějakou skutečnost z minulého období. To určitě ano, to se dělá velice často, ale prostě budou to zkrátka dobře pořád jenom předběžné výpočty. Ta druhá kalkulace je kalkulace výsledná, a ta kalkulace výsledná se tedy sestavuje po dokončení nějaké té výrobní dávky, úkolu, série, a vlastně hlavním úkolem té výsledné kalkulace je stanovit skutečné náklady na kalkulační jednici. No a ta výsledná kalkulace obsahuje již skutečné náklady, čili zahrnují se do ní skutečné realizované, nebo spíš vynaložené, možná lepší slovo, vynaložené náklady. Čili předběžná kalkulace před zahájení výroby, scháníme pomocí ní tedy před pokládané náklady na kalkulační jednici, výsledná kalkulace po, a samozřejmě získáme pomocí té výsledné kalkulace údaje o skutečných nákladech. Ony si ty předběžné kalkulace mohou ještě dále členit, v podstatě ty výsledné se mohou dále členit, ale ten náš úvodní vhled do té problematiky nám stačí takhle na tu předběžnou a výslednou to dělit. Tak, stejně tak si, jako jsme si rozdělili druhy kalkulací, tak si musíme vlastně rozdělit i, řekněme, skupiny nebo typy, možná by bylo dobré říct, nákladů v kalkulaci. Totiž v kalkulaci si ty náklady člení podle toho, jakým způsobem ty náklady lze přiřadit na kalkulační jednici, nebo jaký mají vztah k té kalkulační jednici. Z tohohle pohledu ty náklady členíme do dvou velkých skupin. Tou první skupinou jsou přímé náklady, a jak už název trošku napovídá, ty přímé náklady se dají určit přesně na tu jednu kalkulační jednici, jsou tedy zjistitelné na tu jednici, protože se té jednice přímo týkají. Budu trošku předbíhat, ale my se k tomu za chvíličku dostaneme. Typickým přímým nákladem je třeba spotřeba materiálu, ze kterého materiálu tedy je vyroben ten výrobek. Tak, tou druhou skupinou nákladů jsou náklady režijní, kdy se také říká nepřímé, v podstatě se dá říct, že jsou to synonyma. Někdy budeme používat režijní, někdy nepřímé, je to to samé, jo? Někdy se víc v té terminologii hodí to slovíčko režie, režijní náklady, někdy nepřímé, ale v zásadě můžeme říct, že v tom není nějaký zásadní rozdíl. U nich je taková nevýhoda, že se vlastně na tu kalkulační jednici nedají zjistit přímo, jsou zpravidla společné celému tomu výrobnímu úkolu, celé té výrobní dávce, dejme tomu, a musí se tedy potom na tu jednici nějakým způsobem rozpočítávat. Typickým příkladem je třeba spotřeba energie, elektrické energie, dejme tomu, která se na tu jednici zjistit ve většině případů přesně nedá. Nemůžeme říct, že přesně při výrobě toho a toho výrobku jsme spotřebovali tolik a tolik elektrické energie, ale dá se nějakým způsobem ten režijní náklad, celkový režijní náklad rozpočítat na tu jednici. Budeme o tom ještě mluvit a budeme si to i zkoušet na takovém příkladu za chviličku. Tak, co bychom potřebovali, když bychom sestavili předběžnou kalkulaci, čili tu kalkulaci, která vlastně se sestavuje před zahájením toho výrobního úkolu. Potřebujeme tedy především počet plánovaných vyrobených kalkulačních jednic, to znamená, potřebujeme vědět, kolik toho vyrobíme, nebo pokud bychom se bavili o službách, kolik poskytneme služeb, kolik ujedeme kilometrů a tak dále a tak dále. Čili vlastně, když to řeknu zjednodušeně, plán výroby potřebujeme. Tak dále pro přímé náklady, čili pro ty náklady přímo přiřaditelné kalkulační jednici, potřebujeme něco, čemu se zpravidla říká norma spotřeby materiálu, čili jednoduše řečeno informaci, kolik materiálu budeme potřebovat na výrobu
jedné té jednice. A potom potřebujeme něco, čemu se zpravidla říká normy pracnosti. Čili když to řeknu zase zjednodušeně, kolik vlastně času zabere pracovníkům nebo jednomu pracovníkovi, to je jedno, výroba jedné té kalkulační jednice. Tyhle ty věci vycházejí z nějakých propočtů, z nějakého měření, čili někdo prostě si dá tu práci, že změří pracovníkovi se stopkami v ruce, jak dlouho ten výrobek vyrábí, nebo spočítá přesnou spotřebu materiálu na, dejme tomu nějaký třeba prototyp nebo něco takového. A to jsou ty normy, normy spotřeby nebo normy pracnosti. Ty potřebujeme pro přímé náklady. Pro nepřímé náklady potřebujeme něco, čemu se říká rozpočet, a to sice rozpočet celkových režijních nákladů, čili předpokládanou spotřebu elektřiny, předpokládané třeba odpisy dlouhodobého majetku výrobních strojů například a tak dále a tak dále. Takže to potřebujeme vlastně z toho takzvaného rozpočtu. Mimochodem základní rozdíl mezi rozpočtem a kalkulací spočívá v tom, že kalkulace, to jsme si už říkali, se sestavuje na jednici, na jednotku výkonu, zatímco rozpočet se vždycky sestavuje na nějaký celek, na nějaký celý výrobní úkol, dejme tomu. Takže tohoto bychom potřebovali pro předběžnou kalkulaci. Ještě se k tomu vrátíme v takových jednoduchých příkladech, které nás čekají na konci toho dnešního povídání. Pokud jde o podklady pro výslednou kalkulaci, tam je to zdánlivě jednodušší, protože pro výslednou kalkulaci potřebujeme počet skutečně vyrobených kalkulačních jednic, čili kolik jsme vyrobili kusů výrobků za nějaké to sledované období nebo pro nějakou tu sledovanou dávku. Pro přímé náklady potom potřebujeme celkovou spotřebu přímých nákladů, čili celkovou spotřebu materiálu, celkovou spotřebu mest, a pro nepřímé náklady potřebujeme celkovou skutečnou spotřebu těchto, řekněme, nepřímých nebo chcete-li režijních nákladů. Tyhle informace, čili ty celkové spotřeby, ať už přímých nebo nepřímých nákladů, získáme samozřejmě z účetnictví. Tak, dostáváme se k jedné takové věci, kterou v podstatě jenom nakousnu a případně se k ní dostaneme dál, a to je sice přiřazování nepřímých nákladů na jednici. Ono v některých případech je to poměrně dost jednoduchá záležitost, ale v jiných případech to může být poměrně výrazně složitější, takže já tady jenom naznačím ty možnosti, ty procesy, postupy, metody, chcete-li, jak by se to dalo dělat. Typicky se jaksi zmiňují tři postupy nebo tři metody. Té první se říká kalkulace dělením. To je asi to nejjednodušší, co může být. Důležité je, že se to dá používat v podstatě jenom v situaci, kdy podnik vyrábí jeden jediný druh výrobku nebo typ nebo prostě ano, druh výrobku. Pak je to poměrně jednoduché, protože pokud známe celkové náklady, ať už skutečné pro výslednou kalkulaci nebo rozpočtované pro předběžnou kalkulaci, tak je zkrátka dobře pouze vezmeme ten balík nákladů a vydělíme buď plánem výroby, anebo skutečnou výrobou, skutečnými jaksi počty kalkulačních jednic. Jak je tady uvedeno, jak už jsem právě před chvíličkou řekl, používá se to tady v podstatě jenom u výrob, kdy se vyrábí jediný druh výrobku, čili podnik vyrábí prostě jednu jedinou věc. Další možnost, která je podobná tomuhle, trošku se to liší, je něco, čemu se říká kalkulace dělením s poměrovými čísly nebo jenom kalkulace s poměrovými čísly. To je ožibec složitější, ale pořád je to ještě celkem v pohodě. To se používá v případě, kdy podnik vyrábí více výrobků, ale ty výrobky jsou podobné a liší se, nebo na první pohled třeba i úplně stejné, a liší se jenom nějakým parametrem. Typický příklad, který se uvádí a je i nejsnazší na představivost, je, že prostě podnik třeba šije, co já vím, nějaké oblečení, trička třeba, a ty trička jsou úplně stejné, liší se jenom prostě velikostí, jo, takže dělá trička S, L, M, XL a tak dále, dejme tomu, když to řeknu takhle zjednodušeně. Čili tím poměrovým číslem je v podstatě právě
právě ta velikost. No a potom se jednoduše ty náklady spočítají nebo vydělí na ten výrobek v poměru, v jakém byly vyrobeny počty výrobků s tím daným parametrem. Možná je to takhle řečeno trošku kostrbatě, ale v podstatě je to stále ještě relativně velmi jednoduchá věc. Ta třetí možnost, postup, metoda, která připadá v úvahu, je něco, čemu se říká přirážková kalkulace. To už je trochu složitější. Používá se totiž u výrob, kdy jsou vyráběny, když je vyráběno více různorodých výrobků, to znamená výrobků, které už se liší více parametry než třeba například jenom tou velikostí. Pak musíme stanovit něco, čemu se říká rozvrhová základna. Ta rozvrhová základna má jaksi spousty, musí mít spousty vlastností, musí být snadno zjistitelná, relativně stálá a hlavně musí být závislá na výši těch nepřímých nebo chcete-li režijních nákladů, to znamená, musí s nimi nějakým způsobem souviset. Ono to je zpravidla tak, že třeba čím jsou vyšší přímé mzdy nebo naopak nižší, to je jedno, tak tím vyšší jsou nějaké nepřímé náklady, neboli čím víc pracovníci pracují, tím budou mít asi i ten podnik i větší spotřebu těch režijních nákladů a naopak. Někdy tou rozvrhovou základnou může být třeba přímý materiál, což je také podobné, že čím víc toho materiálu zpracují, tím vyšší budou mít pravděpodobně režijní náklady. Takže takhle si podnik nějakým způsobem stanoví tu vlastně rozvrhovou základnu, no a potom vlastně vydělí ty režijní náklady tou rozvrhovou základnou a tím v podstatě dostane procentní přirážku potom pro výpočet toho těch režijních nákladů. Případně se k tomu dostaneme později. Důležité tedy je, že existují metody, které vlastně umí přiřadit ty nepřímé náklady do té kalkulace. To nejjednodušší, co může být, ale v praxi si dovolím tvrdit, že velmi často používané je právě ta kalkulace dělením nebo kalkulace dělením s poměrovými čísly. Ta přirážková kalkulace je o živec složitější. Ten základní vhled jsme si tady řekli. Tak, pojďme se podívat ještě na jednu věc, než se podíváme na nějaké konkrétní příklady, a to je kalkulační vzorec. V dnešní době je ten kalkulační vzorec víceméně nepovinný až na některé výjimky, které plynou třeba ze zákona o cenách, takže je víceméně nepovinný. Je to, ono se to jmenuje vzorec, říká se tomu tak tradičně, ale je to v podstatě jakási tabulka, jakýsi postup, jakési kroky, fáze sestavení té kalkulace. Mimochodem, kdybychom hledali nějaké konkrétní postupy a poměrně dobře vysvětlený vlastně obsah toho kalkulačního vzorce, tak bychom ho našli v dnes už samozřejmě zrušené vyhlášce ještě federálního ministerstva financí Československa. Ta vyhláška se dá celkem snadno dohledat na internetu a je poměrně velmi stručně v rámci možností samozřejmě a jasně napsáno, co vlastně tvoří ty jednotlivé složky kalkulačního vzorce. Já se to pokusím říct velmi jednoduše. Ukážeme si kalkulační vzorec jenom řekněme do výše nákladové ceny. Takže ten kalkulační vzorec vypadá takhle. Čili vidíte už na první pohled, že skutečně není to žádný vzoreček, že něco se rovná něčemu. Je to vlastně tabulka, kde jsou vlastně ty složky výpočtu a jsou tam ty mezisoučty, takže ty složky výpočtu jsou označeny normálně arabskými číslicemi 1, 2, 3, 4, 5, 6 a ty důležité mezisoučty jsou označeny ty římskými číslicemi římská 1, římská 2, římská 3. Ten přímý materiál vlastně obsahuje spotřebu. Všechno to je na jednici, jenom připomínám na tu jednu jednotku výkonu. Takže ten přímý materiál je spotřeba toho materiálu, ze kterého ten výrobek vznikl. Ty mzdy jsou tedy vlastně mzdové náklady zase přímo související s tou výrobou, čili třeba mzdy nějakého toho pracovníka, který ten výrobek vyrobil. Pak jsou tady nějaké další přímo přiřaditelné náklady. Někdy v některých případech jsou třeba přiřaditelné skutečně náklady na spotřebu energie,
energií, pokud je ten výrobek nějak vlastně řešen třeba s nějakou větší spotřebou energií, která se dá přímo spočítat. No a pak jsou tady výrobní režie, která tady dohromady tvoří režijní náklady související s výrobou. To je právě třeba ta spotřeba energie v nějakém výrobním prostoru, v té výrobní hale, spotřeba tepla tam též, spotřeba, dejme tomu, nebo spíš opotřebení strojů v podobě odpisů a spousty dalších věcí, které ale bezprostředně souvisí s tou výrobou. Další položkou toho kalkulačního vzorce je správní režie. To jsou náklady, které souvisí, řekněme, se správou nebo chcete-li třeba s vedením toho podniku. Někdy se ještě zvlášť kalkuluje takzvaná zásobovací režie, čili náklady související se zásobovací činností podniku, ale tady budeme předpokládat, že by to mohlo být uvnitř té správní režie. Tak ta poslední jaksi položka standardně používaná jsou odbytové náklady, případně odbytová režie, což jsou tedy náklady související s prodejem, s odbytem toho výrobku. Já tady mám napsáno, že odbytové náklady lomeno odbytová režie. Totiž někdy jsou ty náklady přímo zjistitelné na tu jednici, čili přímo se dá spočítat, že na prodej toho výrobku jsou takové přímé náklady. Někdy se jako třeba příklad uvádí nějaký obal. Ano, třeba speciální obal na ten výrobek, takže můžu spočítat, že samozřejmě ta jedna krabice na ten jeden výrobek stojí tolik a tolik. Někdy ty náklady mají skutečně charakter režie, režijních nákladů, čili jsou společné pro celý výrobní úkol, výrobní úkol, čili v podstatě souvisí s celým tím prodejem toho balíku nebo té skupiny těch výrobků. Tak ještě se podíváme na dva z těch mezisoučtů. Ten první, to je ta římská jednička, ty vlastní náklady výroby, to jsou náklady, které bezprostředně souvisí s výrobou toho výrobku, čili tyhle ty náklady musí být vynaloženy, aby ten výrobek vůbec vznikl. Tohle to je velmi podstatná věc. A pak si tady ještě něco řekneme k té římské trojce. To jsou úplné vlastní náklady výkonu. Totiž ty by měly pokrývat vlastně všechny náklady firmy. To znamená, pokud spočítáme kalkulaci až do úrovně úplných vlastních nákladů výkonu, tak vlastně to je částka, která by měla za tu jednu kalkulační jednici pokrývat veškeré náklady té firmy, protože jak vidíte, jsou tam zahrnuty i ty náklady na správu, čili musí se zaplatit třeba i to vedení toho podniku a ty kancelářský pracovníci, když to tak řeknu, ale třeba i ten odbyt a tak dále. Čili tahle ta částka, ty úplné vlastní náklady výkonu by měly být nastaveny tak, aby pokrývaly všechny náklady firmy, které připadají v úvahu. Ten kalkulační vzorec může samozřejmě ještě pokračovat dál, může být kalkulován třeba i zisk a může být kalkulována třeba prodejní cena bez DPH, ale my zůstaneme v tuhle chvíli zatím tady do těch úplných vlastních nákladů výkonu, čili do celkového pokrytí všech nákladů v podniku. Tak, pokud jde o teorii, tak by to asi mělo v rychlosti a velmi stručně stačit. Zkusme si prosím ukázat velice jednoduchý, skutečně triviální, nicméně v podstatě plnohodnotný příklad na sestavení předběžné kalkulace a dopředu můžu prozradit, že to bude ta kalkulace dělením. Tak, to zadání uvidíme po celou dobu toho řešení takhle vpravo nahoře, čili máme tady nějaký plán výroby, máme tady nějaký plán prodeje. Ten plán prodeje je, jak já vždycky říkám, pro zmatení soupeře. Ten vůbec nepotřebujeme pro ty naše počítání tohleto, protože kalkulace, tak jak ji chápeme, tak jak jsme si o ní povídali, se vždycky sestavuje na výrobu. Buď tedy na plán výroby v případě předběžné kalkulace, anebo na skutečnou výrobu v případě výsledné kalkulace. Takže ten plán prodeje je tam úplně k ničemu. Vůbec s ním nebudeme pracovat. Pak tady máme normu spotřeby, že víme, že na ten výrobek je potřeba 100 běžných metrů a máme cenu jednoho běžného metru. Pak máme normu pracnosti, čili víme, že ta věc se bude vyrábět hodinu a půl a máme tady hodinu sazbu. A pak tady máme rozpočet správní, výrobní režie a odbytové náklady jsou tady stanoveny na kus, na jeden kus.
Bude to velmi jednoduché, ten výpočet, jsou to skutečně kupecké počty, takže pokud si tady vysypeme ten kalkulační vzorec, tak jak jsme si to před chvíličkou představili, tak teď nám tady vlastně přibyl, je trošku širší, budeme tam psát vlastně částky těch jednotlivých položek a doprava ještě uvedu, jak jsme na to přišli, na ten výpočet, i když tady je to zrovna asi celkem jednoduché. Jenom tady ještě připomínám, už po několikáté je to důležité to mít na paměti, že ta kalkulace, ať už předběžná, kterou budeme dělat teď, nebo ta výsledná, kterou si zkusíme za chvilku, se tady sestavuje na jednici, na jeden kus. Pojďme na to. Takže zkusíme spočítat vlastně hodnotu toho přímého materiálu. Takže pokud víme, že vlastně spotřebováváme 100 běžných metrů, čili to je metr z nějaké standardní šířky role, třeba látky, dejme tomu, tomu se říká běžný metr. Takže jich 100 těch běžných metrů, cena jednoho toho běžného metru je 3,05 Kč. Tak prostě jednoduše vynásobíme těch spotřebovaných 100 krát ta cena jednoho běžného metra, dostáváme se na 305 korun. Přímé mzdy spočítáme podobně, čili pokud víme, že pracovník bude ten výrobek vyrábět hodinu a půl, čili hodinu a 30 minut, že ano, a bere stovku na hodinu, tak vynásobíme 1,5 krát 100 a dostáváme se na 150 korun. Ostatní přímé náklady, čili ostatní náklady, které by byly přiřaditelné na tu jednici, tady nejsou stanoveny, takže buď to, co šlo, tak je v přímém materiálu nebo v přímých mzdách, no a to, co nešlo, tak je to zkrátka dobře v té výrobní režii. No a tu výrobní režii spočítáme tak, že pokud víme, že rozpočet je 45 000 korun a v tom je ta spotřeba energie, ty odpisy těch výrobních strojů, případně řada dalších věcí, takže 45 000 jednoduše podělíme tisíc a dostáváme 45 korun. Tak když všechny tři nebo jakoby čtyři položky sečteme, tak dostáváme částku tedy ve výši 500 korun a ty vlastní náklady výroby jsou tedy 500 korun. To znamená, aby ten výrobek vznikl, aby vůbec existoval, abychom se na ně mohli podívat, vzít ho do ruky, dejme tomu, tak musíme vynaložit náklady v předběžné kalkulované výši 500 korun za kus. Nebo za jednici. Jdeme dál. Máme tady správní režii, takže správní režie je 50 000 Kč na celou výrobu, takže v podstatě, když to chceme zjistit na kus, na jednici, tak těch 50 000 podělíme tisícem a dostáváme 50 korun. No a máme tady další mezisoučet, to jsou ty takzvané vlastní náklady výkonu, což jsou vlastní náklady výroby plus ta správní režie. Jdeme dál v té kalkulaci. Odbytové náklady tady jsou, čili není to režie, jsou to náklady, jsou přímo zjistitelné na kus, takže dejme tomu, že to je nějaký zvláštní třeba reklamní obal za 10 Kč na každý kus. No a úplné vlastní náklady výkonu jsou tedy 560 Kč. 560 Kč jsou tedy celkové náklady na jednici nastaveny tak, aby pokryly veškeré náklady firmy. Takže tohle byla jednoduchá kalkulace dělením, samozřejmě je to ukázkový příklad, který nám jde jenom o to, abychom si tedy ukázali, že to skutečně se počítá na tu jednici a že ten výpočet ano, mohl by probíhat tímhle způsobem. Ten výpočet je samozřejmě naprosto korektní, je poněkud zjednodušený, ale pokud jde o obsahovou náplň, tak by to takhle klidně mohlo fungovat. Tak, pojďme si zkusit ještě v rychlosti jednu výslednou kalkulaci. Tam to bude ještě o ždibec jednodušší, takže to zadání bude vypadat tímhletím způsobem. Máme tady plán výroby, skutečnou výrobu a skutečný prodej. A pak tady máme celkové skutečné spotřeby těch jednotlivých položek, celkové skutečné spotřeby, čili na celou tu výrobu byla taková a taková spotřeba materiálu, mest, nákladů, charakteru výrobní, správní nebo odbytová režie. A my samozřejmě zase budeme používat kalkulaci dělením, to nejjednodušší, co může být, ale zcela jaksi plnohodnotné. Nicméně z těch tří hodnot nahoře my budeme potřebovat tu prostřední. Čili děláme výslednou kalkulaci. Chceme vědět, kolik nás stála skutečná výroba toho, tedy, co jsme vyrobili samozřejmě. Takže plán výroby nepotřebujeme vůbec k ničemu. Stejně tak nepotřebujeme
to, kolik bylo prodáno, my potřebujeme vědět, kolik bylo vyrobeno. Mě zajímají náklady na vyrobené množství a vyrobené množství je tedy 1000 korun. Vytvoříme to tedy zase do kalkulačního vzorce, tak jak jsme se ho před chvíličkou ukázali, a pro ten výpočet tedy použijeme tu metodu kalkulace dělením, takže v podstatě všechny ty celkové skutečné náklady vydělíme počtem vyrobených kusů. Takže v případě toho přímého materiálu vezmeme 70 tisíc, to je tam nahoře v tom zadání, dělíme to tisícovku a dostáváme 70 korun na kus. Přímé mzdy podobně, 108 tisíc děleno tisícem, takže 108 rovných. Ostatní přímé náklady nejsou kalkulovány zvlášť, takže by třeba ani v tom vzorci nemusely být pochopitelně uvedeny, to už je, řekněme, detail formální. Výrobní režie víme, že byla celkem 80 tisíc a na jeden kus tedy 80 korun, když to podělíme tisícem. Čili celkové vlastní náklady výroby, čili náklady, které jsme museli vynaložit, respektive jsme je vynaložili, protože to jsou skutečné náklady na kalkulační jednici, jsou 258 korun. To jsou ty náklady, které přímo souvisí s tou výrobou. Bez nich by ten výrobek prostě nevznikl. Za tyhle náklady by byl ten výrobek vyroben. Taky se tomu někdy říká výrobní cena trošičku nepřesně, ale zase na druhou stranu ten pojem, dejme tomu, má své opodstatnění. Správní režii spočítáme, takže zase vezmeme celkové správní náklady a vydělíme to vyrobenými kusy, takže 90 tisíc děleno tisícem je 90. Vlastní náklady výkonu tím pádem činí 348, to znamená těch 258 plus 90. No máme tady poslední výpočet, to jsou ty odbytové náklady, nebo tady by to mohla být klidně režie, nevíme. Počítáme tak, že dělíme 106 tisíc děleno tisícem a dostáváme 106 korun. Takže celkové úplné vlastní náklady výkonu jsou 454 koruny a to je tedy částka, za kterou ten výrobek vznikl a pokrývá všechny vynaložené náklady firmy. Čili tuhle tu částku my můžeme vzít a můžeme ji vzít k uvažování, za kolik ten výrobek budeme prodávat. Asi bychom ho neměli prodávat levněji, než jsou ty úplné vlastní náklady výkonu, protože za tuhle tu cenu, kdybychom to náhodou prodávali, tak by nám ta cena prodejní pokryla všechny ty náklady a my bychom byli na nule. Ale samozřejmě, pokud bychom chtěli nějaký zisk, což asi chceme, tak bychom k tomu mohli ten zisk nějakým způsobem stanovit, no a prodávat to za nějakou cenu vyšší. Tak. Takže tohle to je v podstatě takový ten úplně nejzákladnější základ, pokud se jedná o kalkulace. Takže co jsme si řekli? My jsme si vlastně řekli, co to ty kalkulace jsou. Vysvětlili jsme si, co je kalkulační jednice. Řekli jsme si, jaké jsou ty základní dva druhy kalkulací. Také jsme si řekli, jaké jsou ty základní dva typy nákladů, které se v kalkulacích vyskytují. Řekli jsme si, co potřebujeme znát, abychom mohli stanovit předběžnou nebo sestavit předběžnou a nebo potom také výslednou kalkulaci. Zmínili jsme ty nejčastější metody, jak se nepřímé náklady nebo u výsledných kalkulací v podstatě všechny náklady přiřazují kalkulační jednici a vysvětlili jsme si vlastně strukturu kalkulačního vzorce. Tak, v podstatě pro tohle téma, pro ten základní úvod, stručný úvod ke kalkulacím pro začátečníky by to bylo vše. Protože tohle video se objeví i na kanálu Praktické účetnictví, tak já bych byl rád, pokud jste to dokoukali až sem, pokud byste mi napsali, jak vás tohleto téma zaujalo, zda byste chtěli nějaké další povídání o kalkulacích nebo třeba nějaké řešené příklady na kalkulace. No a bude to vše a uvidíme se u nějakého dalšího videa tady na kanálu Praktické účetnictví.